Zdravím vás, dámy a pánové, vítám vás u nového videa, tenkrát jsem tady zase u Minecraft Story modu. A minule jsme skončili 6. epizodou a dnes začneme 7. epizodu Access Denied, takže přístup zamítnut. A rovnou se do toho můžeme pustit. Pokud nevíte, o co jde, tak vám to teď řeknu samozřejmě. Tak, v předchozích dílech jsme se dostali do téhle místnosti a když jsme se snažili dostat domů a teďko se snažíme projít a zjistit, který portál vede k nám, takže vypadá to, že se to moc asi nedaří. Ty vole, Batman jeskyně. No, docela zajímavý úvod, takový zas něco jiného. Prošli jsme to docela dost a vypadá to, že moc nic, nic moc, no. Nemoc štěstí. Ha, Lukas hoří. Uhaz ho. Something here? Yeah, what's up with you? What's up with me? What's up? I'm tired of all this useless portal hopping, trying to find our way home. What's on the other side of that portal? A lake of fire and netherrack? Awesome! Let's go there! Come on, Petra, I know it's tough, but we're the Order of the Stone. We don't just give up. I know you love your pep talks and all, Jesse, but they don't exactly get us any closer to home, do they? Lucas, you're on fire again. See, this is what I'm talking about. We're stuck in a rut, go through a portal, avoid dying long enough to get back to this stupid hallway. Wash, rinse, repeat? Yes. It would be nice if whoever made these left some sort of signs, guideposts. Jo, takže nevíme prostě kudy domů. A Petře už to leze na mozek. Must be able to tell us how to navigate these stupid portals. Okay, this one's redstone. Redstone means smart people. Hopefully smart enough to help us find the way home. At the very least, it's gotta be better than the world. Seems a bit flimsy. Come on, Petra. Look, we'll find the right portal eventually. It's only a matter of time. Yes, these portals can't go on forever, I think. Not exactly filling me with confidence, guys. So what are you saying here? That you've made up your mind you're just gonna go through this portal and that's it? Maybe I am. Maybe I'm just saying that I'm tired of Jesse calling the shots every single time. Whoa. Yes. Whoa. Someone has to be the leader and that someone is me. Really? Oh, I don't remember when we all voted to elect you the boss of me. Whoa. Everybody calm down. I'm sure Jesse didn't really mean that. Right, Jesse?
I'm sorry, Petra. I think I just got carried away. I accept your apology. See? It's okay. Friends being friendly. Everybody being cool. Petra, if you really think that portal is the one we should go through... I do. Then that's what we're gonna do. Thanks, Jesse. Takže Petra si myslí, že když půjdeme pro Redstone portálem, tak tam budou chytří lidi, kteří nám řeknou, co máme dělat, protože tady se prostě, tam jich tolik, že se v tom nejde vyznat, jo. No, tak uvidíme, jestli nám někdo pomůže. Mesabion. Ten jsme tu ještě neměli. Guys, I think this is a Mesa biome. Awesome. Oh man, you're right. I mean, all the sand and clay and everything. Hey, Lucas, I've been meaning to ask you, what's that? Oh, it's just a, you know, a book I picked up back at the White Pumpkin's place. It's all about different biomes and stuff. Great idea, Lucas. How you doing, Petra? So much for my hunch with that redstone portal, huh? No advanced civilization anywhere. I just really thought that redstone meant something. Don't beat yourself up, Petra. We've seen worse. Yeah. No one's on fire. No squids. No squids on fire. Maybe you're right. Jo, jo. Petra to zase tak nepodělá. Třeba tam ještě něco bude. It looks like some sort of road. Going to write about it in your little journal? Hey, it's not little, but yes, probably. A road, huh? Is that natural? I don't think so. We're not gonna find out where it goes just standing around on it. Jesse's right. Come on. Hej, našli jsme cestu, úžasný. Jinak nějakou dobu jsem zase nenatáčel, takže jestli zase budu říkat nějaké kraviny, tak je to proto, že jsem, nevím. Sand, clay, and more sand. Ne, asi, Mesa biome, jasně, písek, clay, písek. OK, Petra, wait. Něco bylo. Petra? Shh, get down. What is it? Look. Whoa. Zombík. What the fuck? Co to je zase? What world is that on the back of its head? I don't know anything more than you do, pal. Maybe that's this world's thing. Zombies and monsters come out in the daytime? Wouldn't be crazy if něco elektrického. Daytime or not, it's still just a zombie. Come on. Butt kicking time. Butt kicking time. Ty vole, ta je úplně, úplně prostě ta už si nezafajtila, to už úplně ready. Tak se předveď. Co to, počkej, co prosím? Ten zombie je nesmrtelný? Ježiš, já jsem idiot. That was not the plan. I should hope not. It was just one zombie. What was the problem? Nuh-uh. That thing was like super zombie. Stronger, tougher, faster. I hope there's not something wrong with me. Because that would be really, really inconvenient. I don't think there's anything wrong with you, Petra. That was definitely the zombie. Super strong zombies? What in the world is up with that? To je divný. Sakra. Bože. Takhle vypadají ty vole fanoušci na koncertech. Oh shit. Čas vypadnout. Prosím. Pochybuji, že zmlátíme, když ty jo prostě nedokáže zabít ten Petřin meč, který je fakt silný. OK. OK. Maybe they're just peaceful? I bet they'd be even more peaceful if we kept as far away from them as possible. You know, just to be sure. Divný. Hmm. A co je to, co mají na tom? Strange objekt. What on earth is that thing? It definitely seems redstone-ish, right? Fascinating. Maybe those redstone things are what make the zombies so blank. Jasný, že jsou vymleklí. Kvůli tomu.
I'm starting to wonder if we should... Ty vole. Oh! They're doing exactly, but it is definitely time to get out of here. Fine by me. Fine. Okay, jdeme odsaď. To je zase něco. Aha. To je divný. They're leaving? Just like that? They're going back the way we came from. This might sound crazy, but I feel like they're trying to lead us somewhere. You're right. That does sound crazy. It just doesn't make any sense. Let's not get ahead of ourselves, Lucas. These mobs might not be intentionally leading us anywhere. So if we're gonna follow them, we should be very, very careful. Ty vole, to je zas psycho. Co najdeme, by mě zajímalo teda. Okej. Okay. Vypadá nějakou vesnici. To je zombie vesnice, cože? To je blbost. Aha, tak to jo, ale to vypadá trochu, to vypadá zničeně, ne? Nemusím to zdát. Já čekám na clay slaby už dlouho. Okay. Hlavně bacha, by mě zajímalo, co to bude. Nice. Nice. Speaking of redstone, I'd like to investigate those things on the back of the zombies' heads. Ooh, yeah. I want to see those too. Okay. Ivor chce vidět, co to je za věc na těch hlavách. Wait, what are you doing, Ivor? What's it look like? I'm going to rip this redstone thing out of this zombie's head for science. Pro vědu. It'll be easy. Okay, well then just don't. Tak do toho, předveď se. What are you waiting for, Ivor? That thing's not gonna pry itself out. Ty ve zombici mají tvrdé mozky. A nebo to mají v mozku, což by bylo ještě. Shit. Are you okay? It's like it shocked me. Yes, well, at least we learned something new. They can't be removed. Not with our bare hands anyway. Okay. Look. Lidi. Nice. Hello. Hello. Okay. Hello? Nope. Nothing for me either. Not exactly the friendly type, is he? No, I guess not. Hej, počkej, neměl na hlavě to sametí zombíci, nebo se mi to zdálo? Okay, just Mesa Population tam bylo 1063. Yeah. I mean, there's still a lot about this place we don't know. Jo, tam je signed, asi mi neviděl. Jo. Crown Mesa population. Welcome to Crown Mesa population 1063. Mhm. Over 1000 people, not anymore from the looks of it. Tady jsou kuřata. Proč mají červený oči? Chickens have those red stuff. Ty vole, to se snad děláš prdel. No co tu jde? Okay, je čas si s někým pokecat. Už jsme dlouho s někým nepokecali. Ty vole, já jsem vážně... Nejživě se chci zeptat, co si o tom myslí tady Petra. Hey, Petra, how's it going over here? Fine, I guess. I know things got a little tense back there before. Are we cool? Yeah, we're cool. Things were tense, stuff was said, but we're still friends and got through it. Nice. Nice of you to check in, though. Thanks. Hey, jsme furt kamarádi. You got any theories about this place? I don't know. Everything seems so regular, mundane. Maybe before okay. Those glowy head things came along, this was a normal town. I'm gonna keep checking this place out. See ya. Dobré, jdem si ještě zeptat někoho. Tve, ty slepice, to je moc. Ivor, Lucas, nice, jsou spolu, tak to bude ještě lehčí. Guys, Jesse, how goes the surveying? It goes weirdly. I'm convinced something strange happened in this place, I just don't know exactly what yet. Mi povídej. A
Dobře, to byl pokec. Takže co tu máme? Domy, domy. Tady je něco vzadu. Jinak tu jsou, co je tu? Domy, domy. Nic asi. No nic no, tak tamhle vzadu akorát vím ten nějaký ten redstone a tady je ten town person. A co tady voda, je tu vůbec nějaká voda? Aha. Okej, tak to je slabý. Co nám řekne tady ten týpek? Jestli nám teda něco řekne, což doufám, že jo, protože se chová docela normálně. Okej, to není normální. Mhm, nice. To mateš. Mhm. Je úžasný. To mateš na hlavě. Tak, to je fakt super. Další vymlety. Like he might have startled you. We heard quite the, well, not even a scream, more of a yelp. There is something very, very wrong going on here. We need to help these people. But why? We could just find our exit portal, leave this world behind us, and pretend we never saw it. Co to sakra? Jesse? Okay. Další Assassin's Creed. Really? I don't see anyone. Ty vůbec, to byl fast AF. To byl úplně brutální rychlost. To bylo fakt jak... Ale to je někdo ne... To nemá ten? Ten vypadá normálně. Ty vado. Who sent you? Ty vogo, taková prostě úplně černá, prostě úplně, že who sent you? Kdo je Pama? Mhm, okej, okay, o co tu jde? Sensing some hostility. Oh, what was your first clue? I know it might sound crazy, but we came here through a portal. A portal? A portal portal? Really? Okay. To je trochu psycho. For a while, so this is a lot to take in right now. The people, the citizens of Crown Mesa? You met them, right? No, jednoho typka. Sort of. I talked to a man outside. Just the one? Yeah. I know it's probably hard to understand right now, but if you meet any more people, please don't hurt them. They're my friends. They're good people. I promise. Oh, no. I've wasted too much time. Jesse, don't look now, but we've got company. Uh-huh. Okay. Is this what you were scared of? There are only four of them and five of... Hey, where'd she go? Well, definitely not ignoring you. Já bych to zavřel rychle. Jesse, what do we do here? They don't look happy. They don't look anything. Padáme. Přesně, vy jste tupci. A co okna? You're right. This isn't our home. We came here from someplace else. You have confirmed Palmer's suspicions. A decision has been made. Ty vole, taky, taká punch úplně. Punch, taká punch. To jo, to určitě. Ty vole. Cože, pojď ty parchante, ti dám taky kvěčko. Že za chvíli budeš mít ty vole kvečku naklikané v mozgu. Taky punch club, kámo, co prosím, ty vole, ten mu rozbil hubu. You don't say, man. Co to sakra je? To je jak můj počítač. Teď se to na mě směje a vypadá tak drogy.
se to směje. Mluvím, jestli se potřeba napít. Tohle je Pama. Použitelný. Takže Pama ovládla celý zasraný město pomocí jejich čipů a všechny monstra, co jsou tam, všechny zvířata, úplně všecko. Kromě té jedné ženské, která tam byla a zněla jako nejvíc černoška z Hoodu, která vůbec neví, o co go. Jo. Tak jdem zjistit dál. Okay. Je to fakt jak počítač. Co říkáš ty? Chce víc informací. Nebudu mu říkat, že jsme šli přes portál na píseru, kámo. To bude zas odevšud. What the heck? OK, vysmrdí. To je to, co jsme viděli z dálky, že? Tak to, kámo, ty, já ti tak moc vypnu. No OK, ty vole, tak to asi nic, protože je neosvobodím, oni jsou silní jak cip. Jak může vidět, že jsme odinut? To jo, určitě. Jo, když půjdem s nima, tak to bude v pohodě. To zkusíš, ty svině. Co prosím? No to zku... Ne, co děláte? O co tady kruci nalé? Co to... Co to je, sakra? O co tady jde? Do prdele. To si děláš prdele. Teď Lukase, děláte si srandu? Ne. A co jako budem dělat?
Kámo, ty tak moc... Já tě tak moc zničím. Ty vole, to je svině. To je to, o čem jsme se bavili na začátku. Do. To je zmrcký počítač. Já ho tak moc zničím. Every time Palma gets new information, it seems to get distracted while it processes. Yes, like a computer version of thinking. You think there's a way to distract Palma long enough for us to... Jasný, takže ho musíme nějak zaměstnat, aby jsme ho zdrželi. Logik bez nás. Jo. Okay. Musíme ho nějak jako prostě ho zmást nějak. Aha. Co říkám, je lež. To je kripl. Pitovej počítač. Ty vogo. Tenhle počítač jede na AMDčkách, ten je jasnej. Yo, what's up, nigga? Ty vole, já mám fakt pocit, že na něj kouká. Na ní. Jdem. OK, takže jsme to sami s Ivorem, protože dostal Lukase a Petru. Ty vole. Doprava! Ne. Nemáme za... Je špatný tlačítko, co už. Ty vole, cože? Oni jsou nějací quick jumpers. Haha, can't touch this. Do hajzlu, on má army. Přes 1000 lidí, že? A ještě zombíků, kolik má? Trapný. Kde je ta? Jak ona se vůbec jmenuje? Ona nám řekla Ježiš, to je idiot. Kde ona vůbec je? Ona nám neřekla ani jméno, že? A jak se odsud dostanem? Fuck. Útes. And the perle. It's time to go. Jsi trapný, víš to? Ty vogo, co jebe? Jak to? Mhm, já na to sedu, oni jsou všude. Dobré. Mhm, nice. Ty, oni jsou fakt rychlí. You made that Palma thing. Yeah, okay, yes. I was the one who built Palma. But I swear this wasn't its purpose. It's out of control. And I need your help. Cože? Ty jsi slabá vůbec. Kind of help? Hlavně, že jsi to postavila. Well, let's get there fast. Those zombies aren't stronger than I've ever seen.
seen, they're also faster. Hlavně jsou tupější. Desert out here. I don't see any secret lab. Wouldn't be very secret if you did see it, now would it? Just start walking that way. Okay. The big difference. You'll see it. What? Okay. Velký změny. Nebo velkou změnu. Intriguingly cryptic, isn't she? Že by se Ivorovi líbila. Čí, co to sakra? To je obra... to je blbec, to je obraz? Fakt. Jo, aha. Kaktus, kopce... Počkat. Ale tu ten kaktus tam není. Byl tam jeden vzadu, pak tam ty kopce a ten jeden kaktus tam není. Jdeme rychle. Jdeme rychle. Oh, nice. Trefit se do vody. Placák. Jak dopad, lul. Nice. A myslím, že jsme to našli. Ježiš, ty vlugo, oni padají dolů taky. Naštěstí nepřežijou pády. Jasné, že je posílá přímo přes okry. Pojď ty svině. Hej! To odpadlo! Takže půjdou normálně zabít? Nice, takže... Stačí po všecko polít vodou. A to bude v pohodě. Easy. Nebudeme zastavovat, doufám. Hlavně ne, když všichni padají na to samé místo. Pojďte. Rychle, půl! Kdyby tam Ivor byl zatím, aby nebyl. Nice. That should do the trick. Let's see about the secret lab. Dámy a pánové, tohle bude pro tuhle epizodu všechno. Dostali jsme se do čtvrté epizody, teď jsme dokončili právě třetí. Mi vyskočil achievement, že jsme dokončili třetí epizodu. Takže... Příště budeme pokračovat s čtvrtou, pátou, šestou a dokončíme sedmou epizodu a pak už nám bude zbývat poslední osmá epizoda a ta bude tež na dvě části, takže i s touhle bez téhle části už nám zbývají poslední tři epizody. Jo. No dáme pánové, pokud se vám tohle video líbilo, tak bude za každý koment, like, aby případně nějak ten odběr nebo sdílení a uvidíme se u dalšího dílu teda. Ve kterém se pokusíme zachránit Lukase a Petru a zničit ten pitomý počítač, který dokáže zjistit jako trapnou hádanku, víš jak, prostě, jako co. Hlavně, že má celý město, že je blbec, ty vole. No nic, jak jsem říkal, uvidíme se, to uvidíme příští let, takže zatím, čau.